Jaké uplatnění má UIC na českém trhu? Unipetrol Index Check lze použít pro všechny typy smluv. Klienti s menšími objemy ocení konečnou cenu v okamžiku objednávky a větší zákazníci zase stabilitu a pravidelnost. UIC je rovněž ideální volbou pro výběrová řízení, a to jak ve veřejném, tak v soukromém sektoru. Zaručuje dlouhodobě konkurenceschopnou cenu. Žádné dodatkování nových podmínek. Příkladem může být benzín BA95. Evropa aktuálně přechází z kvality E5 na E10 a termín zavedení u nás je zatím nejasný. UIC ale bude stále ukazovat cenu BA95 bez ohledu na to, jestli je kvalita E5 nebo E10. Vzorec tohle neumí. Jak UIC přijal český trh? Jsme rádi, že český trh UIC přijal. Podle nám dostupných informací se na bázi UIC prodává většinový objem paliv v České republice už 4. rok. Akceptují UIC všichni klienti? Setkáváme se i s případy odmítnutí. Řada subjektů stále trvá na formulových cenách, které prosazuje jako KO kritérium. Tím ale dochází k omezení účasti dodavatelů a zužuje se počet uchazečů. Ti ale do svých vzorců poté nutně připočítávají rizikovou přirážku, anebo další variantou je už tak proslulé dodatkování smluv. Zadavatel platí vyšší cenu, dodavatel jde do rizika a systém je tedy zcela netransparentní a neekonomický. Jak tomu může UIC pomoci? UIC má platnou okamžitou cenu v korunách na 1000 litrů. Není třeba modelovat a měnit vzorec, riskovat nebo dokonce odhadovat jeho proměnné. Máme informace z trhu, že klienti se přesto obávají ztráty nezávislosti a negativních aspektů jiných ceníkových trhů. Rozumíme tomu a proto jsme se přípravě UIC pečlivě věnovali. Indexové trhy fungují všude kolem nás. Je to logický vývoj každého regionu. Producenti a dodavatelé tvoří lokální standard, navázaný na svou legislativu, daně, státní hmotné rezervy nebo vlastní měnu. Víme, že přístup k cenám bývá placený anebo je omezený a že změny nebývají pravidelné. Proto je UIC zdarma, je na internetu a je denně aktualizován. Je ale korektní převést všechny dodávky na index jediné firmy? Nemusí tomu tak být doslovně. Stačí uvolnit kritéria a rozšířit spektrum nabídek. Je totiž běžnou praxí, že si zadavatel nechá spočítat cenu pro nějaké referenční období a vysoutěží finální cenu v korunách za litr. Je věcí každého účastníka, jakou cenotvorbu navrhne. Musí ale garantovat pro celou dobu zakázky. Zažíváme i absurdní situace, kdy například zadavatel trvá na jediné přípustné ceně, formuli s prémií, ale neumí popsat, nemá licenci a následně zjistí, že ji nelze použít přes kalendářní rok a tak raději vypíše zakázku do konce roku. Co má zákazník pro přechod na UIC učinit? Pro přechod na UIC stačí, aby zákazník kontaktoval naše obchodní oddělení. Sjednáme schůzku nebo vysvětlíme další detaily. Těšíme se na budoucí spolupráci.